Kontrolní den na investiční akci nadstavba nad základní školou Tomáše Garrigua Masaryka na Ostravské ulici se uskutečnil v pátek 1. dubna. Kontrolní dny se na stavbě konají pravidelně každý týden za účasti vedení města, zástupce školy a zhotovitele stavby. V průběhu kontrolního dne se projednává průběh výstavby. Zda jsou práce v souladu s projektovou dokumentací, zda je dodržována kvalita díla či harmonogram stavby. V rámci kontrolního dne jsou rovněž řešeny technické připomínky zúčastněných stran. Prozatím držíme ve spolupráci s městem a stavební firmou časový harmonogram. V nových třídách jsou hotové podlahy, rozvod vody, připravené jsou propojky na napojení ústředního topení. No a pomaličku se finušuje s stropy a s omítkami. Elektrika taky už je vyřešena a všichni už se těšíme, že 6.6. začne postupné stěhování Národní školy do nových učeben. Po včerejším zasedání Sdružení rodičů se už některé kolektivy rodičů přihlásili, že si chtějí nové pracoviště dětí prohlédnout. Vedení města má záměr, budou-li finance, realizovat také výdejnu s jídelnou a případně opravit panelovou část školy. Od vedení města máme informaci, že někdy uprostřed května se dozvíme, jak je na tom město jako zřizovatel s financemi a jak bude pokračovat výstavba výdejny a jestli se bude panelová část školy zateplovat. Co se týče výdejny jídel na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka, tak jsme ve fázi, kdy zvažujeme samotné financování a zohledňujeme vyšší náklady, které se u realizace této výdejny objevují a objeví. V současnosti si necháváme vyhodnotit výši těchto nákladů, tak ať se můžeme rozhodnout, zdali budeme realizovat výdejnu dle původní projektové dokumentace, která byla nedokonalá a v budoucnu by i působila problémy, nebo zdali se vydáme cestou realizace výdejny dle nově zpracované projektové dokumentace, která již odpovídá, je tam i zohledněna vzduchotechnika, kterou u výdejný jídel je zapotřebí mít. Jakmile budeme vyčísleny veškeré náklady, tak učiníme rozhodnutí. Sám si myslím, že budeme tuto výdejnu realizovat již v letošním roce a sám jsem spíše zastáncem toho raději připlatit více peněz a zrealizovat něco, co dává smysl a je funkční, než následně provádět další opravy a nerealizovat. Jinak, co se týče panelové části, město Bílovec má podanou žádost, výsledky o dotaci. Výsledky budou známy v květnu letošního roku a pokud nám bude dotace přištěna, tak budeme samozřejmě realizovat zateplení a výměnu oken okolního panelového pláště.